Milí mladí YouTubeři, YouTube sleduji již dlouhá léta, prakticky od jeho vzniku. Za tu dobu jsem viděl mnoho videí, ale v posledních letech se rozrostl fenomén, kdy točí na YouTube děti, tedy ty Aničko, ty Pepíčku. Je vám všem mezi 8 až 15 lety, někteří jsou i starší, ale převažují ty 11-leté děti. A všichni do jednoho se dopouštíte základních začátečnických chyb. V tomto videu bych vás chtěl jednoduchou, nenáročnou formou poučit, jak se takovým chybám vyvarovat. Tedy dávejte pozor a snažte si z tohoto videa něco odnést. Je to ku prospěchu vám a hlavně vašich diváků. Takže jako první, úplně nejzákladnější věc. Když natáčíte video, nedloubejte se v nose. Opravdu jako, sorry, ale. Rovněž nežvíkejte žvíkačku, opravdu úžasný je. Ne, to opravdu ne. Nejeste, nepijte, samozřejmě výjimka je, když potřebujete se osvěžit, že už chrapláte, tak pochopitelně ano, ale vystřihněte to. Neupravujte si každé 2 vteřiny vlasy. Je to opravdu retardované. Za další. Vypněte telefon. Nebo ho alespoň nastavte tak, aby nevydával žádné rušivé zvuky. To samé platí pro počítač. Vypněte počítač. Pokud nemůžete, vypněte zvuk. Pokud nemůžete, vypněte Skype, vypněte Facebook, vypněte všechny aplikace, které mohou vydávat rušivé zvuky. Pokud vám v pozadí hraje televize, rádio, MP3 přehrávač, vypnout. Prostě eliminujte všechny rušivé elementy. Vím, že to občas nemůžete úplně ovlivnit, že třeba nejde zabránit tomu, aby vám občas někdo nevlezl do záběru, ale snažte se tu možnost eliminovat. Další. Typ videa bez točeného obrazu, bez mluveného slova, jen text nebo běžící text ve formě videa. Tak to prosím vás nikdy, ale opravdu nikdy nedělejte. Pokud potřebujete něco sdělit svým fanouškům, divákům, udělejte to tak, že napíšete normální textový článek na svoji webovou stránku. Nebo toto sdělení napište do své informační sekce na vašem YouTube kanále. Cože, vy nevíte, že to máte na YouTube? No tak nic. Za další. Zvuk je absolutní základ. Nikdy nesmí být tak potichu, že je sotva slyšet a divák musí zvyšovat hlasitost. Absolutně nikdy nesmí obsahovat rány a prskance od toho, jak s nahrávacím zařízením manipulujete. Když má váš divák sluchátka a váš zvuk je sotva slyšet, a když potom jebnete s tím telefonem, s kterým to nahráváte, tak mu to vyrazí mozek z hlavy. A to určitě nechcete. Tak na to myslete. Kvalitní zvuk je absolutní základ. Bez něj dobré video nenatočíte. Jak můžete vidět, já neponechávám nic náhodě. Kromě toho, že kamera má stereofonní mikrofon, tento záznamník má stereofonní mikrofon. Tady mám další 2 stereofonní mikrofony. A navíc ještě tento záložní monofonní mikrofon. Prostě, když se něco pokazí, pořád je tu šance, že někde ta nahrávka bude. Za další. Statický obraz. Lze zveřejňovat i videa bez natočeného obrazu. Ano, existuje spousta videí, kde jen obrázek a youtuber nebo youtuberka mluví. V takovém případě je ale nezbytně nutné, aby ten váš talking měl hlavu a patu a byl zajímavý. Plácání o ničem při koukání na fotku opravdu nikoho nezaujme. Za další. Obraz. Kvalitní osvětlení je základ. Zrnité a zašuměné video, kde je tak říkajíc prd vidět, asi diváka nenatchne. Ani já nemám kvalitní osvětlení, protože dělá stíny.
ale pořád je to lepší než tak říkajíc černoši v tunelu. Za další, vy před kamerou a vzhled. A na vzhledu přece nezáleží, důležité je, co je uvnitř. No tak na to rychle zapomeňte. Rozcuchaný, se soplem přilepeným pod okem, se zbytkem jídla na bradě, s bůhvíčím na tričku, před kameru vůbec neleste. Na tohle opravdu není nikdo zvědavý. Samozřejmě vyjma případů, kdy je to záměr. Umělecký záměr. Za další. Baví vás koukat do něčích nosních dírek? Ne. Tak pro boha ani vy netočte tak, že máte mobil na stole a je vám vidět až do nosu. Když mluvíte do kamery, mějte objektiv před obličejem a vždy koukejte do objektivu, nikoli do obrazovky, protože to vypadá blbě. Baví vás koukat na něčí uříznutou hlavu nebo na tělo bez hlavy? Ne. Tak ani vy netočte videa tak, že vás kus chybí. Vždy by vás mělo být vidět tak, aby to dávalo smysl. Za další. Scéna. Pokud netočíte před zeleným nebo modrým plátnem, tak odstraňte ze scény všechno, co do ní nepatří, co nemá k videu vztah. Prostě na ten bordel okolo není nikdo zvědavej. Usnadní vám to život i v případě, kdy začnete střihat videa. Zjistíte, že se vám nějaký záběr nepovedl a že ho musíte natočit znovu. A zkuste naaranžovat ten bordel, aby byl úplně stejný jako předtím. To prostě nejde. Takže lepší je, když je na scéně jenom to, co tam patří. Za další. Scenérie. Zejména svou externí scenérii volte uváženě. Diváka určitě nezajímají popelnice, odpadkové koše, kadibudky anebo třeba obyčejné psí exkrementy na chodníku. Tedy pokud se jich děj vašeho videa přímo netýká. V případě, že chcete točit o popelnicích, odpadkových koších, kadibudkách nebo o sratém chodníku, tak všeho s mírou. Nechcete přeci, aby divák video ihned znechuceně vypnul. Vy si teď možná říkáte, co mi má nějaký starý dědek radit, jak mám točit videa? Já to přece zvládnu, mě to přece baví, já to umím. Tak bohužel. Pro natáčení kvalitních videí nadšení nestačí. Je potřeba věnovat péči jak natáčení, tak následnému střihu. Bez toho dobré video nevznikne. A bez dobrých videí nebude mít váš kanál odběratele a diváky. A to určitě nechcete. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Doufám, že jste si z něj odnesli nové, užitečné poznatky, kterými se budete řídit a že bude radost sledovat vaše další nová videa. Naschledanou a mějte se krásně.